Dobrý den, sledujete regionální televizi CZ a náš rozhovor s. Naše dnešní pozvání přijala žena pevného charakteru, vsetínská rodačka, herečka a nositelka řady významných ocenění Eliška Balcerová. Dobrý den, paní Eliško. Dobrý den, já sundám roušku, protože mám kávu, tak ji můžu mít dole, přes roušku se káva blbě pije. Tak pořádku. Dobrý paní den. Eliško, ano. Vy jste teď na filmovém festivalu ve Zlíně získala ocenění za mimořádný přínos české kinematografii pro děti. Které z těch ocenění, které jste získala, byl to Český lev, cena Bambi za roli Alžběty, lékařky v seriálu Nemocnice na kraji města, které z těch ocenění je pro vás nejvýznamnější? No tak teď to poslední, samozřejmě vždycky to poslední je takové nejčerstvější, tak jsem moc ráda, že si na mě vzpomněli vedení festivalu a že mě sem zavolali, protože na tenhle festival zlínský já moc ráda jezdím, byla jsem tady mnohokrát, protože se konává v květnu, letos koncem května, letos výjimečně byl posunut ze známých důvodů ten termín až do babího léta, na září. A já jsem rozená koncem května, takže vždycky jsem tady slavívala narozeniny. Když se to hodilo, tak jsem tady byla moc šťastná, tady to všechno kvetlo. Takže jsem tady častým hostem a tady je v tom městě velmi příjemná atmosféra. Nejenom při tom festivalu, ale vůbec tady lidi se zdraví vzájemně a je to moc, moc milý. Ráno vyjdu před hotel a lidi, dobrý den a podají vám ruku a vydezinfikovanou. Takže je to moc příjemný tady být, takže jsem tady zase ráda každý rok. Nebo ne každý rok, ale často. Cítíte se tady být doma? V tomto kraji? Ano, ano. Tak vždycky to ke mně zavane tady 30 km Vsetín, kde jsem se narodila, tak vždycky tak mám pocit, že jedu domů trošku. Máte vůbec spočítáno, kolik jste za svou celoživotní kariéru stvárnila roli? Ne, to já ještě takhle nebilancuju, na to mám ještě čas bilancovat, nespočítala bych to. Na některý bych zapomněla včera, když jsem viděla ten medailonek, tak jsem vlastně se upamatovala na některé věci, které vylovili z minula a vzpomněla jsem si na ně vlastně až včera večer při tom medailonku. Takovou legendární roli, kterou jste stvárnila ve filmu pro děti nebo pro celou rodinu, je role ve filmu S tebou mě baví svět. Tam jste hrála manželku Václava Postráneckého. Na kterou roli vlastně vy vzpomínáte nejraději? To je taková obligátní otázka. Každý herec vám řekne, že nemá jednu roli, na kterou vzpomíná nejraději. Vždycky je to ta, na které pracuje, taky má rád. Samozřejmě musíte tu roli mít rád, abyste pro ní udělali všechno, ať je jakákoliv. A že by to byla nějaká, kterou já bych si úplně před sebe postavila, že tato je ta pravá nebo ta jediná, na kterou vzpomínám, mám nejraději, to ne. To je, jak kdybyste se zeptala, které z dětí máte nejraději. A jak tedy vzpomínáte zrovna na to natáčení toho filmu S tebou mě baví svět, kdy se natáčelo v Závějích, v takovém, skoro bych řekla, až valašském prostředí? No, na to ku podivu, ačkoliv to byla komedie, tak nevzpomínám s nějakým úsměvem, protože tam jsme opravdu hodně zkusili do půl prostě po kolena ve sněhu, někde do půl pasu, tehdy bylo opravdu hodně sněhu napadlo. Takže děti byly pořád mokrý a my jsme byli pořád mokrý, tak jsme se tam hřáli u kamínek a bylo to, jako musím říct, ne tak veselé natáčení, jak to potom z druhé strany vypadalo a stalo se to komedii století. Ale to téma bylo samozřejmě velmi zábavné a bylo to takové rodinný film, na který mohli jít babička, dědeček, maminka, tatínek a děti taky, protože děti tam viděli zase svoje vrstevníky. Takže to se tehdy trefilo do vkusu takového rodinného filmu, který začal, myslím, E.T., že na to mohla celá rodina a pak se s tím roztrh pytel, s těmi filmy, ale tohle byl jeden z prvních právě takových, jako, jak se tomu říkalo ve světě, family filmu. Já si vás pamatuju v poslední době z filmu Teorie tygra, kde jste hrála po boku Jiřího Bartošky. Vy jste v poslední době také zase znovu velmi oblíbenou a obsazovanou herečkou. Tam jste hrála takovou, řekla bych, skoro bych řekla furii. Jak těžké je pro herce stvárnit roli, která mu není úplně vlastní? Protože myslím si, že tato role vám nebyla vlastní. Ale jo,
Jo, to zase bych se, nechci ze sebe dělat světici. Takže byly tam prvky, které v každém manželství každá žena dobře zná. A potom, když ten film po premiéře, tak mě mnoho žen říkalo, vy jste hrála mě, já takhle někdy taky manžela týrám. Takže k nelibosti všech ctitelek Jiřího Bartošky jsem trošku ho týrala. A ve které roli jste hrála sama sebe, tak nějak nejvíc? V každé jste kus sama sebe. Ve filmu Ženy v pokušení jste hrála takovou živelnou matku, žádostivou matku Vilmy. Údajně jste tento film, tuto roli hrála se vzpomínkou na Laďku Kozderkovou, kterou naši diváci dobře znají a která zemřela velmi brzy. Proč právě na ní? Tak my jsme byli s Laďkou od konzervatoře kolegyně nebo teda spolužačky. Já jsem měla moc ráda, protože ona byla živel, ona byla taková Vilma pro mě. Vzpomněla jsem si hned na ní, když jsem si to přečetla, protože ta figura měla být jako bývalá, dneska by se řeklo muzikálová, ale my jsme se rozhodli, že to bude taková operetní, protože už byla paní ve věku, tak v jejím mládí musela být operetní diva. A ta Laďka opravdu v Karlíně, v té operetě, zpívala, ale proč jsem jí to vlastně věnovala té své spolužačce a vlastně kamarádce a kolegyni, protože ona velmi mladá onemocněla nemocí, kterou já jsem v tom filmu taky onemocněla, a ona tak se s tím vyrovnávala s velikým humorem. A jednou jsme se potkali a ona mi o tom řekla takovou věc, kterou mě to utkylo v hlavě. A právě když se mnou přijde tam v tom filmu dcera, říká mami, pro boha svatého, ty jsi nemocná. A říká, no a co tak? Lepší je, když rozdávám fotky, než parte. Takže byla taková, ta Laďka, možná, že vnitřně ne, ale teda navenek to nedávala najevo, tak byla taková jako veselá, vyrovnaná, co se dá dělat. Tak jsem tak trošičku na ní myslela, když jsem tu roli hledala. Takže jste ji tak trošku hrála, jako by ona by to hrála, no, ne, jako ona to žila. Vzpomněla jsem si, jak ano. Se k tomu postavila, k té nemoci, tak. Divadelní představení Můj báječný rozvod. Skoro dvouhodinové představení, vlastně je to... Dvou a půl hodinové ano. Představení, váš herecký koncert. Vy jste sama jediná, tam stvárnila 15 nebo 16 rolí. Ještě víc, ale tehdy to takhle spočítali na začátku, tak to všichni přebírají, ale já si myslím, že jich je až 23. Jak těžké pro vás je naučit se takto dlouhé představení, kdy je to vlastně one woman show? Dá se tady vůbec improvizovat v takovémto představení? Ne, ten text je velmi přesný a naopak ten překlad je tak geniální od Pavla Dominika, že tam se opravdu improvizovat nedá. Je to i zvláštní jazyk, protože ona to vlastně vypráví jako příběh, co se jí stalo, a nemůžete tam najednou zaimprovizovat, že se jí to nestalo, nebo že vyprávět jiný příběh. Tam to musí mít, tam to má pravidla, ten text, takže moc improvizovat se nedá. A i každý dopis, protože tam čtu dopisy, musím umět z paměti, takže dá se to naučit, my máme takovou krátkodobou paměť, že hrajete nějaké představení nebo nějakou roli a pak je derniéra a vypustíte ji z hlavy, tak si vyčistíte, já tomu říkám tu disketu. A tady ten text, protože byl dobře přeložený a je to dobře napsaný, vůbec ta hra, tak se učil velmi snadno. Lidi se mě ku podivu na to taky velmi často ptají, jak jsem se to naučila, ale velmi snadno. Velmi snadno. Každý den při zkoušce jsem uměla další tři strany, až jich bylo těch 60. No. Jak dlouho to tedy trvalo, než jste to nacvičila? No, to se nedá nacvičit, ale naskoušet. Ale myslím, že jsme to s tou Janou Kališovou zkoušeli tak běžný čas, 2 měsíce se zkouší hra. Ovšem, tato role je tak trošku v rozporu s vaším životem, kdy už téměř 50 let žijete s jedním mužem, s producentem Janem Balcarem. Je to mimořádné v této branži? Jak se vám to povedlo? Tak jsme na sebe natrefili a zrovna jsme to byli my, kdo jsme se našli náhodou na tenisových kurtech. Ale lidi se mi taky teď v poslední době na to často ptají, ale na to není recept, to si musí každý prožít sám. No a když po 50 letech zjistíte, že je to fajn, tak je to příjemný, když
v průběhu života zjistíte třeba dvakrát i třikrát, že to není to pravé, no tak se holt rozejdete, tak to v životě chodí. No. U těch hereček je to často tak, že se třeba zamilují do toho svého spoluherce. Vás se to asi nestalo tím pádem. Ale no musíte, herečka musí, když hraje, že je zamilovaná, nebo má hrát, že je zamilovaná, tak samozřejmě se musí s tím kolegou objímat, jako fyzicky být blízko, ale že by to někdy tak přerostlo v nějakou lásku, to opravdu ne, ale myslím, že to nebývá tak často. No možná v amerických vodách ano, že se tam dva lidi najdou na filmu, ale já jsem to ještě nezažila. Tak pravda je, že vy jste krásná žena doteď a váš muž musel být velmi tolerantní. No tak on hlavně byl ze stejné branže, takže jemu to nevadilo, že prostě hraju zamilovanou jinde, protože on byl filmař tělem i duší, takže tady taky se mnou, tak viděl takových milostných scén při natáčení X a vidí, co to je, že to vůbec není ani příjemné, ty milostné scény. Takže já si myslím, že věděl, že si některá v těch scénách nebo v milostných vztazích neužívám. Že to je někdy dokonce obtížné před celým štábem prostě předstírat nějaké milostné obnažené scény. To je vždycky nepříjemné. Přitom nescházelo mnoho a mohla jste být v zahraničí, vdaná ve Švédsku. To už je dávná historie. To je ze školních škamen, na to už ani nevzpomínat. Nikdy jste nelitovala? Ne, vůbec ne. Já jsem to měla vyřešený už tehdy velmi pevně, že jsem doma tady a nikde bych jindy asi nezakořenila. Já jsem vás uvedla jako ženu pevného charakteru. Vy jste také nikdy nevstoupila do strany. Měla jste z toho jak velké problémy? No tak... Takové, to ono se to teď prostě těžko vzpomíná, to si lidi nedovedou představit asi, tu nesvobodu, a herectví je navíc závislé povolání. Takže když se třeba v televizi rozhodli ideoví vůdci, že mě nebudou obsazovat, tak mi to i sdělili a řekli prostě to, každý svého štěstí strůjce, prostě nebudeš hrát teď. Nebo jsem odmítla hrát roli v jednom takovém velmi politicky zaměřeném seriálu. A já jsem řekla, že to hrát nebudu. Zavolal si mě prostě pan ideolog tehdy televizní a řekl, proč? Já jsem řekla, že prostě to téma se mi nelíbí. Tak mi sdělil, kdo je supervizorem toho seriálu, že to je... jména už upadla v zapomnění. Významný takový papaláš. A já jsem odešla a on říkal, no a tak teď si už tady nezatočíš. No a pak se to zase pozapomnělo, přišli jiní a pak jsem zase už otočila. Takže teď nechci si dělat nějaký zásluhy, prostě to byla moje výchova. Já jsem měla takovou babičku, která mi to vysvětlila, abych to nikdy neudělala. Já jsem tomu zůstala věrná, tomu rozhodnutí, a myslím, že jsem dobře udělala. Aspoň se děti za nás nemuseli stydět. Po revoluci, myslím. Ano. Nakonec ale nikdo v té době nevěděl, jestli se to změní, že? A kdy? Ono se to, víte, teď těžko říká třeba pro mladé vaše diváky nebo pro mladé lidi. Teď se to trošku ukázalo vlastně v té době té koronavirové pandemie, že ty mladí, jak už se narodili do svobody a zvykli si na ní, tak najednou se ji nechtěli vzdát. Oni říkají, co nám dáváte za zákazy, přece cestovat musíme a tak dále. A nechtěli tu svobodu pustit z rukou už, což je prima, že se nebudou omezovat. Ale my, ta generace, která jsme zažila to uzavření tady v té republice a nemožnost cestovat a rozhodovali o nás jiní, tak jsme to přijali, to omezení, s větší pokorou, nebo víte, nebo jsme to uměli. Já jsem si toho všímala, jak ti mladí lidi na to zareagovali jako docela drsně, a já jsem říkala, to je správný, protože oni už tu svobodu znají a znají její cenu, a my jsme byli taková generace, která byla prostě zavřená, a tak jsme to prostě snáz zkousli, to omezení. Jsme možná snáze ovladatelní v tomto směru. Asi ano, ale zase ne tak úplně. Vaše nejznámější filmová role byla role doktorky Alžběty Čeňkové v seriálu Nemocnice na kraji města. Oslovují vás doteď někteří vaši diváci jako paní doktorku? No,
legrační bylo, že jak ten bílý plášť jako má moc, tak my jsme točili potom třetí pokračování ve vojenské nemocnici, to třetí fázi s Viktorem Polesným. A samozřejmě jsme tam chodili v bílých pláštích po chodbách. Měli jsme prostě ty cedulky, všechno to, co má být. A ten bílý plášť je tak mocný, že když jsem šla tou chodbou, tak všichni, dobrý den, paní doktorko, dobrý den, pacienti chodili, ptali se mě na cestu, do kterého pavilonu, já jsem ochotně odpovídala, protože jsme tam byli zorientovaní. A já jsem jenom třeba šla na kafe do cateringu, ale byla jsem doktorka, jak to oblečete, to bílý, tak tím jste. Ale fakt je, že v době, kdy se to vysílalo, tak mnozí lidi říkali, vy jste ta doktorka, že? Potkali mě na ulici, já jsem říkala, no, nejsem tak úplně, ale teď hraju. Ta filmová. Ano. Když se řekne divadlo na Fidlovačce, co se vám vybaví? Teď už klid, no, bylo to moje milované divadlo. Abych pravdu řekla, tak jsem samozřejmě neodcházelo se mi snadno tehdy od té rozdělané práce, protože jsem tam 5 let ředitelovala a měli jsme v plánu dělat krásné věci a dramaturgii jsme to měli všechno hezky poskládané. Konec konců do dneška se tam některé naše dramaturgické, náš dramaturgický plán hraje, tam ještě do dneška na to lidi chodí, i když už v tom prostě nehrajou ti lidé, kteří do toho byli původně obsazeni. Ale teď už jsem v klidu, ale jsem hrozně ráda, že tam divadlo dál hraje, že to prostě se nestalo něčím jiným. Čím se to původně mělo stát, nějaký garáž, že se tam měli postavit, nebo nějaký takový, nemělo to být divadlo, mělo to být takový prostor, který by nesloužil účelu, pro který byl postaven, pro divadlo. Tehdy to na začátku vlastně naší mladé republiky v roce 21, příští rok to bude 100 let, postavili jako divadlo pro diváky. Tak jsme tehdy s Tomášem chtěli, aby tomu tak bylo, aby to zůstalo. A teď po mém odchodu, vůbec ho nesleduju, nikdy jsem tam už nebyla, už jsem tam nevkročila do toho divadla, ale vím z doslechu nebo od kolegů, že se tam pořád divadlo hraje a tomu jsem ráda. Nechybí vám to divadlo? Ne, teď už ne. A já bych stejně možná bývala odešla z divadla, protože v určitém věku už nechcete být vázaná žádným angažmá nebo nějakým pevným svazkem, protože právě chcete mít svobodu rozhodování, co budete chtít hrát. V divadle, když jste v angažmá, tak musíte hrát to, co je napsáno na fermanu, i když se vám to mnohdy nelíbí, anebo to nechcete hrát. Takže já jsem si tuhle svobodu chtěla dopřát. Takže bych byla stejně třeba během, já nevím, 2-3 let pomaličku odešla a předala bych to mladším kolegům, ale těm, co bych chtěla já, bych to předala a ne někomu jinému. No takže tak, už mám v duši klid. Co se vám vybaví, když se řekne Vsetín? No tak, když se řekne Vsetín, tak se mě vybaví taková smutná věc, že už tam nikoho z rodiny mého otce nemám, téměř. Takže tam málo kdy, jezdívala jsem tam, teď už tam jezdím jenom na hřbitov položit kytku tátovi a jeho rodině druhé, protože on si založil druhou rodinu potom po rozchodu mých rodičů. No a vždycky se jedu podívat, i když to už těžko hledám, protože dům už je přestavěn, tak hledám rybníky 1352 pod Žamboškou a jdu se na ten dům, kde jsem se narodila, podívat. Ale to je vše, no. O vás je známo, že máte ráda ořechovku. Máte... Není to o mě známo, já jsem hrála takovou roli. Ale píše se to, že jste ji i mohla pít v té době? Když ano, to hlásá kdy... pan režisér Vejdělek, že jsem ji mohla pít, ale nebyla to ořechovka, byla to obarvená voda, protože to bychom to nedotočili, kdyby to byla ořechovka, protože se jí tam pilo mnoho. Ta role, ta paní Tichá si ji dávala téměř za každou větou. Jaký vztah máte tedy k Valašské Slivovici? No, abych pravdu řekla, já jsem nikdy neměla kladný vztah k tvrdému alkoholu. Já mám raději víno, protože jsem s maminkou potom jsme se přestěhovali se sestrou na Jižní Moravu ke Znojmu a tam už jako bylo, když jsem dospívala, tak už občas jsme si mohli líznout vína. A takže tahle láska k vínu, dobrému vínu mi zůstala víc než k tvrdému alkoholu, kterým teda bohužel Slivovice je. Ale jednou jsme ji notně vypili u Bolečka na Olšanech. Tak ta byla moc dobrá, ten měl moc dobrou slivovici. To si vzpomínám, že tam jsem se k té slivovici prostě trošku přilepila ten večer.
Vy jste v poslední době prožila takové poměrně těžké období ve svém životě. Pochovala jste maminku. Byl to i ten důvod, proč jste odmítla čestné občanství města Vsetína v době, kdy jste slavila 70 let? Ne. Já jsem, oni mi to nabízeli několikrát a já jsem říkala, já jsem pro Vsetín neudělala nic, jen to, že jsem se tam narodila. Jsou jiní, kteří si to zaslouží, kteří tam pro Vsetín pracují, pro ten kraj. A já strašně nerada jsem na dálku něčeho čestným hostem, čestným občanem, protože bych pro Vsetín nemohla, je to trošičku z ruky a nemohla bych pro ně nic moc nadále udělat. Tak jsem říkala, já své místo popouštím někomu, kdo si to daleko víc zaslouží, kdo ve Vsetíně žije a může být u všeho důležitého jako čestný občan toho města. Ale nebylo to z toho důvodu vůbec ne, maminka vlastně zemřela letos v lednu a musím říct, že tak v duchu jsem ráda, že ještě se jí to stalo to ráno jedno, kdy se neprobudila, protože víte, kdyby byla vydržela do toho, no už to bylo, ona byla 98 let, takže by byla velmi stará paní, velmi křehká. A kdyby se byla dožila toho koronaviru, kdy se nesmělo navštěvovat ty starý lidi, nesměli bychom za ní jezdit, nemohla by nás vidět se sestrou, protože jsme obě byli daleko od ní, tak ona by to vůbec nedovedla pochopit. Takže milosrdně odešla ještě dřív, než se jí tady to přihodilo. No. Takže vlastně ještě jsme jí mohli udělat obřad a krásně jsme se s ní rozloučili, přišlo hrozně lidí, což by taky nemohli, tak vlastně si to vybrala docela hezky, no, to období v zimě. A už taky už se s tím pomaličku nemohla, jsem, to s tím se nesmíříte nikdy, ale říkám, to, byla jsem ráda, že se to stalo před tím, tady tím, co staří lidé vůbec nedovedli pochopit, co se to děje. Litujete něčeho ve svém životě? Ani ne, možná, že jsme mohli mít ještě víc dětí, ale to v hereckém životě je těžký. A my jsme se rozhodovali, že třeba budeme mít ještě jedno dítě, tak bychom se obě přáli, ale pro herečku je vždycky návrat po tom dítěti. Ta doba nebyla tak zařízená, jako dneska herečky si můžou ty děti brát sebou a můžou vlastně si odskakovat, nakojit z natáčení. To tehdy nebylo zvykem, to jste pro tu produkci musela pracovat absolutně bez nějakých úniků. A to jste podepsala ve smlouvě. Takže ten návrat vždycky, já jsem byla vždycky s dětmi 3 roky doma, ten návrat byl vždycky, když začínáte od nuly. Přetrhají se různé vazby a trošku se pozapomene na herečku a ten návrat je těžký i v té profesi, protože herectví se vyvíjí a najednou tam prostě přišli mladí lidi a pořád se hrálo jinak. Tak jsem vždycky to tak ještě zachytila a vrátila jsem se potom po těch 3 letech, takže pak po zralé úvaze, že ten 3. návrat by byl už asi těžký, tak jsme prostě zůstali u 2 a máme skvělé děti, takže moc hezky se o nás starali teď celou tu dobu, protože jsme ohrožený druh ve svém věku, tak se o nás moc hezky starali o dědečka a babičku a byli jsme společně po celou dobu i se svými 4 vnuky. A vlastně jsme se nevídaně krásně užili, jak jsme byli zavření pořád spolu, tak jsme se moc hezky užili a vlastně jsme se i poznali, že spolu můžeme být, že nám spolu dobře. Dámy a pánové, naším dnešním hostem byla Eliška Balcerová. Moc děkuji, že jste přišla a věnovala nám svůj čas. Byla jsem ráda s váma. Mějte se moc hezky. Naschledanou.